Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme Kirchhoffovy zákony a ukážeme si jejich aplikaci na příkladech. Existují dva Kirchhoffovy zákony. První z nich je o proudech v uzlech v obvodu. Znění tohoto zákona je, že součet okamžitých hodnot všech proudů do uzlu vtékajících a vytékajících je roven nule. Alternativně můžeme říci, že součet proudů vtékajících se rovná součtu proudů z uzlu vytékajících. Využití tohoto zákona si ukážeme na následujícím příkladě. V tomto obvodě vidíme, že je jeden proudový zdroj a dva rezistory. Je zde uzel pojmenovaný B. To, že se jedná o uzel, poznáme tak, že je křížení vodičů zvýrazněno tečko. Pokud by zde tečka nebyla, pak by se nejednalo o uzel. Máme v obvodu 2 ampermetry, které nám dávají informaci o tom, jak velký proud jimi protéká, a naším úkolem je zjistit proud dodávaný zdrojem do obvodu. K tomu využijeme prvního Kirchhoffova zákona. Vyjdeme z jeho definice a napíšeme si rovnici. Vidíme, že do uzlu B proud I0 vtéká a proudy I1 a I2 vytékají. Rovnici píšeme tady ve tvaru I0 minus I1 minus I2 rovná se 0. I0 je kladný, neboť do uzlu vtéká, a proudy I1 a I2 záporné, protože vytékají. Z definice je pak rovnice rovná 0. Máme zde rovnici o jedné neznámé, což je námi hledaný proud zdroje, který tedy pomocí jednoduché úpravy rovnice vypočteme. Nyní jsme si řekli něco o prvním Kirchhoffově zákoně a teď si ukážeme zákon druhý, který mluví o součtu napětí ve smyčce. Než si ale řekneme jeho znění, řekneme si rozdíl mezi aktivním a pasivním prvkem v obvodu. Typický aktivní prvek je proudový a napěťový zdroj. V letním semestru v předmětu IT1 se dozvíte, že za určitých podmínek se i kondenzátor a cívka mohou chovat jako aktivní prvky. Tím se ale v tomto předmětu nebudeme zabývat. Jako aktivní prvek si ukážeme napěťový zdroj. Vidíme, že modrá šipka, značící směr napětí, směřuje od kladného k zápornému pólu zdroje a červená šipka, označující směr toku proudu, má opačný směr. Takto ve schématu poznáme, že se jedná o aktivní prvek. Proudová a napěťová špička mají opačný směr. V obvodech, kde se nachází pouze jeden zdroj, budou mít šipky vždy opačný směr. Pokud se v obvodu nachází více zdrojů, pak se zdroj může chovat jako pasivní prvek. Toto si podrobněji vysvětlíme u principu superpozice. Co je pasivní prvek, si ukážeme na rezistoru. Vidíme, že obě šipky mají stejný směr a díky tomu víme, že rezistor je pasivním prvkem a na rozdíl od kondenzátoru a cívky nemůže nikdy být prvkem aktivním. Nyní, když známe rozdíl mezi pasivním a aktivním prvkem, si vysvětlíme druhý Kirchhoffův zákon. Vidíme zde smyčku S1 a tento zákon nám říká, že součet napětí v každé smyčce je roven nule. Víme, že napětí je práce vykonaná při přenosu náboje proudu. Zdroj dodává do obvodu energii a ta se spotřebuje na práci. Proto je součet napětí roven nule. Nyní, když známe jeho definici, si ukážeme, k čemu je nám tento zákon dobrý a ukážeme si řešení zde zobrazeného příkladu. Opět známe údaj o proudu protékajícím obvodem a naším úkolem je určit napětí našeho zdroje, k čemuž využijeme druhého Kirchhoffova zákona. Nakreslíme si šipku v naší smyčce, pro kterou napíšeme rovnici. Vidíme, že napětí zdroje směřuje proti směru šipky a proto je záporné. Naopak napětí na rezistoru má shodný směr s šipkou a proto je kladné. Z definice je celá rovnice rovná nule a má tvar minus U0 plus UR rovná se nule. Můžeme rovnici upravit do tvaru U0 rovná se UR, kde UR můžeme určit z Ohmova zákona, neboť známe velikost odporu a proudu, který rezistorem protéká. A dosazením těchto hodnot zjistíme námi hledané napětí zdroje U0. K tomuto zákonu ještě musíme zmínit, že ji nesmíme použít v případě, že naše smyčka obsahuje proudový zdroj. V takovém případě bychom nebyli schopni napsat rovnici. V tomto videu jste byli seznámeni s Kirchhoffovými zákony a jejich použití bylo ukázáno na příkladech. Děkuji vám za pozornost.